Tak dobrý večer. Dobrý. Vítám vás v knihovně Václava Havla na Havel Channel. A dnes tady mám skutečně významné hosty. A je to Richard Pecha. Je to malíř, ilustrátor, právník a majitel vydavatelství Vršovice 2016. A tím druhým pánem, který tady sedí v knihovně Václava Havla, je Vratislav Brabenec. Já když jsem se pokoušel vytisknout Vráťovo heslo z Wikipedie, tak tam na mě lezly celý kilometry tvý činnosti. Protože přestože je ti teprv asi 77, tak 8, vydáváš jednu knihu za druhou, Vráťo. Ale věc je taková, že my jsme dnes měli vlastně uvítat úplně novou knihu, která se jmenuje Podzim. A nakladatel, kterýho tady nebudu jmenovat, Lubor Maťa, samozřejmě k němu nedodal kvůli covidovému uragánu. A já jsem hloubal nad první otázkou, pak mě napadla, myslím, výborná. Jestli si, pánové, myslíte, že ten covidový uragán by skutečně mohl být podzimem lidstva? Vrátil jsi básník, tak myslím, no tak já jsem napsal před asi 2 lety o podzim, a to byl text jako na píseň, a bylo to tam, začínalo to podzim, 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 uh-huh. Zapiju tě mlíkem kozim. Uh-huh. A když, počkej, no, to je dost dobrá, a když, no, to, na konci, až když podzim na, ustane, nic se nestane, ale tam je, ubalím si žváro z bramborový natě, a budu myšlet na tě. Dobrá. Zatím to nikdo nechce zhudebnit. Já si myslím, že to je dobrý právě. No, to je výborný. Když to někdo nechce zhudebnit, to znamená, že ten text, že na to ty hudebníci nemají. No, já připomenu to, co vlastně, vlastně jako já nebo spousta lidí z mojí generace vnímalo od dětství, tvůj obrovský vliv nejen jako muzikanta, ale jako autora textů. Ty pásma Plastic People, a to je na Ladislava Klímu, Jak bude po smrti, nebo Pašijové hry, nebo například ten Gulag, který jste nakonec plastikama nerealizovali. Ty si vlastně po Bondyho textech do té kapely vnesl, vlastně dalo by se říct, asi epický prvek. Jo. A jeden z dalších lidí, kteří se podíleli na textech kapely Plastic People, byl Václav Havel. A mě by zajímalo, jestli ty osobně si s ním nějakou spolupráci zažil na tom výběru textů třeba. No, to už jsem tady já už jsem byl v Kanadě. No. Havel vybíral texty z básníků a z toho je, myslím, co je z toho? No. Hovězí porážka? Ne, hovězí porážka měl být Souženicin, jo. Tak je z toho Půlnoční myš, podle mě. Například Půlnoční myš. No. To byl výběr, oni požádali Havla a tím poradí, oni ani jedno z těch básníků neznali. A to bylo dobrý, no. Velmi dobrý. No. A pak teda byl takový ten trapas, jak Havel chtěl, myslím, že to bylo v Meat Factory, chtěl, aby jsme řekli, že je nehrající člen skupiny Plastic People. No a my jsme mu říkali, hele, až dohrajem, tak já budu představovat kapelu. Ale měli jsme přestávku, nebo už je dlouhý, měli jsme přestávku a měl dojem, že je konec koncertu. A tak tam najednou přišel, my jsme jako říkali, teď ne, jako, a Bob Seger řekl, že je nehrající člen skupiny Plastic People. A chtěl to říct kvůli Dáše, ta si to vůbec nevšimla. A pak, když jsme teda skončili, tak jsem mu říkal, že už to znovu neříkej. Takže ty jsi byl s Havlem v kapele, to myslím, že... No ne, on byl nehrající člen kapele. No a byl člen kapele, takže jste byli s Havlem v jedné kapele. Richarde, ty jsi byl právní poradce Václava Havla v baráku, který je na dohod křemínkem od knihovny Václava Havla. Já samozřejmě nebudu vyzvídat, co jsi mu radil nebo neradil. Ale asi taky budeš mít v paměti uvízlou nějakou skobu vašeho setkání. Ale právníci mají mlčenlivost, takže on ti nebude říkat, v čemu radil. To je jasný, že ne, no. Tak my jsme spolu hlavně kouřili cigarety. No. To bylo jako takový, jako podstata.
toho setkávání, protože on chtěl poradit něco, už nebyl prezident, a snažil se udělat nějakou platformu, že by se občani angažovali v rámci správy svých věcí v Praze, a kladl mi spousty takových zákeřných otázek, který jsem zahrával do autu, že jsem si to pak musel vždycky někde naštudovat. On to nevěděl, on byl vždycky dokonale připravený a vlastně, když zjistil, že se to nedozví hned, tak vždycky jenom říká, jestli mám cigáro, protože on nesměl kouřit už, tak jsem ho zásoboval nějak těma cigaretama a mluvili jsme úplně o jiných věcech než o právech. My jsme tady naštěstí vlastně v knihovně a já vidím Vrátil, že ač je ti teda teprve těch 78. Ještě ne, no, za měsíc. Za měsíc, tak vlastně ty knihy vydáváš jednu za druhou. Já patřím k tvým čtenářům, takže tady nebudu ti zbytečně mazat med. Jo, ty zadíravý texty, kde pojednáváš o Bohu a o Kedlubně a o tramvajích a o Vršovicích, prostě znám, vážím si i toho, jak ty knihy vypadají. A to je zásluha tady Richarda. A mě by ale opravdu zajímalo, taková moderátorská otázka, jak vy dva v tom roce 2016 jste to nakladatelství Vršovice dali dohromady? No, my o tom máme každý svoji teorii, ale v zásadě... No já si zásadě, myslím, že ten název si vymyslel ty. No já si myslím, že to vymyslel ty, ale... Ne, tak to je základní věc. Mně, když se něco nepovede, tak to hodím na někoho jiného. Já si myslím, to je základ, tak když tě chytí na hruškách, tak to říká... Taktika. Řekneš jiný jméno. No docela ti to s touhle taktikou prochází dlouho, no. No tak to ale nech taky Richarda, ať řekne svou verzi. Hele, to přece ti vycházela knížka u Arga podoby. To. A tam jsme nějak použili ilustrace z nevyžádaného příspěvku, akorát jsme to nějak překreslili. A chtěli jsme tam dát vlastně ty komiksy z nevyžádaného příspěvku, jo. Ale mně se nechtělo jako rušit tu knížku Argu, ty texty vlastně zase ještě jiným jakoby žánrem. A Vrátě byl jako i naštvaný, protože se mu jich pár líbilo a Ada předtím mi napsal ten text, nevyžádaný příspěvek. A říkal, a nikde to neuveřejníme, je to jenom pro tebe, a mně to přišlo líto, tak jsme se nakonec dohodli, že dáme ten jeho text a ty komiksy a že si to vydáme sami. No, a tak to byl ten začátek. A pak se nám prostě líbilo, no ne, že se musíme ono to bylo jinak, ne, ono to bylo jinak. To korektorka... Teďka tak tvoje verze počkej, a vznáš název knihy Václava Havla, ne, prosím, stručně. No? Stručně, ne, to bylo neudí. Stručně. Moje milá tehdy, která dělala korektury a tak dále, přinesla další knížku, kterou jsem mezi něm napsal, do Arga a Argo řeklo obchodně naprosto bezvýznamná blbost, nechcem. Já jsem to řekl Richardovi, říkal, Argo to nechce, my si to budeme vydávat sami. A tak jsme založili. Ale v té době už jsme měli vydaný nevyžádaný příspěvek. No ale pak jsme pokračovali, že prostě nebudeš chodit pokolenou do nějakého Arga. No Argo tady taky vydává, taky ukazuje své knihy. Budeme tady slavit 30 let Arga. To si tady, co chcete. Hele, to jsou různý tyhle ty nakladatelské věci, ale vy jste donesli knihu, která vyšla teď a já vidím, že je ilustrovaná Kristofem Kinterou, Život věčný. Možná o téhle poslední knize, kterou jste zatím vydali, byste mohli něco říct, protože celý tady ten rozhovor je vlastně předstupeň k Vráťově čtení. Jo. Richarde, co to je? Ale já začnu a pak si, ať si to Vráťa dojede, jo? Protože on bude dlouhej. No, já jsem chtěl jenom uvíct na pravou míru, ono není úplně mojí zásluhou, jak ty knížky vypadají, protože samozřejmě přesný vzhled té knížky, nebo většinu z nich nám dělali grafici Babeta Ondrová, něco dělal Jan Klos, něco jsem dělal já, většinu jsem jich ilustroval a právě už nám přišlo docela nudný, abych furt všechno ilustroval já, když už teda všechno píše Vráťa. A nejdřív jsme oslovili Frantu Skálu, který nám udělal krásné ilustrace ke knížce Legendy a čáry. A potom jsme oslovili Kristofa Kinteru, protože se nám líbí věci, které on dělá. A nějak ten výběr
koho oslovíme, byl v celku jednoduchý, protože jsme si řekli, čí věci se nám líbí a kdo s námi chodí do hospody. Takže vlastně v hospodě jsme se potkávali s Frantou Skálou a s Krištofem Kinterou a líbily se nám jejich věci a oni byli tak jako kamarádský, že opravdu to pro nás udělali. No. A upravo obou knížek dělá Babeta Ondrová a myslím si, že se obě moc povedly. Teda. Hele, pro koho jsou ty knihy? Ty nemáš to porno. Mám. Jo, je tuhle. Já jsem se vylékal. Kdo jsou vaši odběratelé, vaši klienti? Ty třeba. No tak to jo. A další? Zatím jsme tři tady. No moc jich není, no. No, my to nevydáváme v nějakých velkých nákladech, v podstatě to prodáváme. Ne, nejsme Jáchym Topol, jo. Jako ty vydáváš 100 tisíc knížek. Tohle vystřihneme stejně. To je jasný, jo. Takže tam nebude nejsem Jáchym Topol. A hlavně jsme jako úplně neschopní to nějak zpropagovat, takže jsme si sice založili účet na Facebooku, což je základ propagování, že nejste schopný to propagovat. A jediný, co jsme schopný, jako je, když je knížka, tak tam dáme příspěvek, že vyšla knížka, no. A jinak jako nic, takže... No, v podstatě ty knížky jsme rádi, když se to zaplatí nějak. Musíš využívat své chyby, své nedostatky, využívat k tomu, jako když stárneš, jo. Já si říkáš, jsem sice starý. Starý, volezlej vlk, ale já mám tolik zkušeností a fint. No tak to je bezvaný, jestli ale škoda, pomáhá, že je neuplatňuješ při prodávání těch knížek. To ti nic není bylo. Je? To je základní věc, že to toho nemůžem si vykecat, i když jsme partneři. Úplně všechno. Existuje vždycky... To řekl moc pěkně, to si o nás zase lidi pomyslej. No. Hele, já si... Já si myslím, že lidi, kteří se koukají na nás, kteří tě znají, kteří vás znají, zřejmě patří k fanouškům kapely Plastic People. A já prostě využiju toho, abych se tě tady zeptal, jak to teď vlastně je s kapelou? O tom se nerad bavím. No, je to úplně špatný, protože nikdo nějak nic nedělá. No. Já jsem čekal, že budou nějaký nápady, že lidi mají čas. Nápady, já jsem chrlím texty jako a řejmě jsou vlastně blbý. No. Ale tohle to bych rozhodně nežel. Kdyby nebyli blbý, tak by možná třeba někoho k tomu napadlo něco jako zahrát. No. Takže ty přeléváš svoji aktivitu vlastně, přeléváš ty struny, co ti vznějí v hlavě do textů. No, tak... Musíš psát zřejmě nepřetržitě, když je toho tolik. Ne, tak... Já se snažím radši nepsat, no. To no jsi říkal ty taky, že je lepší, že přibrzdí, jako aby... No a mně se třeba na tvých textech líbí, mimo teda všechny tvé průhledy do věčnosti a spory s Bohem, když to řeknu trochu recenzensky, vlastně to, že ty vždycky uchopíš nějakou konkrétní chvíli, jo. No. I konkrétní dobu. Máš ty texty uchycený v nějaký době. A samozřejmě hnedka ze mě vyplyne teda otázka, kterou se vracím k té první. Jak to vlastně vidíš dneska? Dneska, kdy vlastně mladá generace je přisátá k tomu virtuálu, nejen teda módama, ale i jsou nucený tou pandemií. Jak to vidíš vlastně, jestli budou dnešní mladí lidi pokračovat v muzice a v psaní, tak jak ty seš tomu zvyklý, nebo my jsme tomu zvyklí? Nebo jestli nad tímhle vůbec nebádáš? Ne, člověk o tom přemýšlí. Já si myslím, že tam je, co člověk to názor na tamto, řekli jsme si předem, že to nebudeme jmenovat. Jo. Na tu divnou situaci minulého roku i to současného, ale že existuje spoustu spekulací. A ty spekulace člověk občas někde zaslechne a já se obávám i těším. To je taky ten lomínko. Obávám i těším. Že možná některý z těch úplně zrůdných spekulací se budou přibližovat něčemu, jako je třeba skoro pravda. Jsem tím moc nevod... Který ty spekulace? Já právě nebudu... Jako sníž o budoucnosti. Hele, no. když ti škrábe, vole, na záda 80, to je právě teprv. Co? Teprv. Jak teprv? No tak...
No ne, tak jsem prostě... vtipnej. Co? Jsem vtipnej. Co na tom bylo vtipnýho, prosím? No tak promiň, odpust. To vypadá jako napadání. O budoucnosti lidstva, o budoucnosti planety, prosím, která teďka tě. Se zmítá v té no pandemii. To, se, no tak to je jako, každý si o tom něco myslí, ale to, co se jako dobře, tak víc než 70 let sleduju, co se okolo děje. 50, 40, 50 let mluvím o tom, že se to není úplně v pořádku. No a pak vzniknou takový slova, jako slyšel jsem je i na sobě, když jsem něco vykládal, říkali, tak tady v Praze mi říkali, ty jsi vlastně takový ekofašista. Aha. Tak jsem říkal, ty vole, ekofašista, já nevím, jestli se to užívá i v jiných jazycích, asi jo. Že? Nevím, máš... možná jsi to zavedl teďka. Ne, to, tady, se to, tady jsem to i čet, že... Aha. No a jak tady něco vysvětlit, že není něco dobře, ale ta současná situace, ten stav tady na té kouli, jestli to je koule, nevím, a se najednou je podivný, zvláštní, že se to stalo jako takhle, že to proběhlo na té kouli a je to něco jiného, zvláštního, nikdo si s tím neví rady. Jo. S tím, co se teď děje? No on se to vás posledně, tak mě to nějak odpoledne hlásili ve zprávách, že asi desetina tady toho národa, slovo národ nerad užívá, je prostě nemocná. A 10% nemocných, tak jako kdybys měl třeba, když máš třeba chováš krávy, jo, a 10% kráv je nemocný, no tak je prostě proměníš na hovězí, jako pošleš na jatka, no a furt to jde nějak, jako no. Něco zas, no ale jo, to mi napadlo včera. Všechno to, co se děje, je díky našemu špatnému hospodaření. Když prostě vejdu na nějaký, já jsem zemědělec. A ty myslíš teďka člověka, nebo myslíš Českou republiku? Myslím všechno dohromady. No. Vejdu do špatného hospodářství, nebo jako myslím, jako vejdeš do statku, který je špatný. Teď ty tam vidíš ty lidi, jako co lidi jsou ožralí, že jo. Statkář je taky ožralý, že jo. Krávy jsou nemocné, říkáš, to není dobrý. No a takhle to vypadá, že cokoliv jsme dělali poslední léta, ale ty třeba, kolik je ti, 50 let už to děláš? To bylo už, no. Hele, ale prosím tě. No a že to je ten výsledek, co by si čekal, když si všechno dělal špatně. Hele, ale myslím si, ještě taková věc, která teďka mi bliká v mozku, je to, že veškerý snahy o nápravu, všichni nápravci, my pamatujeme ty komunistické nápravce, že většinou způsobily ještě větší maglajs. Já bych se tě vlastně předvečer teda těch tvých narozenin, který jsi tady zmínil, zeptal na tvůj recept na všeobecnou nápravu. Prosím tě. No ne, abys mě mlátil teďka. Existuje takový recept. To zavolej třeba Klausovi nebo někomu, a ne mě. To ne, ale zmínil jsi to, že to je nepořádek, že je to bordel. Teď co s tím? No ne, no prostě... uklidit, je to, biblicky by se říkal, nejdřív si výjmy jako břevnost oka svého, nebo zamet si nejdřív před vlastním prahem, než začneš někomu říkat, máš tam bordel.